Lidi, velmi špatná zpráva. Jak jsem byl ve škole, my jsme dneska měli skoro celý volný den. Hráli jsme na počítači a dneska vám prostě chci povyprávět můj příběh, co se dneska stalo. Byli jsme na počítači, pak mi to ukázalo error kód 273. Dokonce mi to vyplo chat, abych nemohl psát, teď už ho mám toto. A jak vidíte, někdo se vloupal do mojí jeho účtu. Rozdal všechny peníze, co jsem měl v Glow Garden, těch asi 1000 něco kytiček, nebo co to je, těch kvadrilionů. Aspoň, že mi nesmazal zahradu, aspoň. To je dobré, hlavně ten Beanstalk. To by byl fakt smutný. Počkej, že mi nesmazal ten třetí Dobrý? Ne. Dobrý. Z tohohle bych byl fakt smutný, kdyby mi to smazal. Nesmazal mi Candy Blossomy, že ne? Ani Bone Blossom dobrý. Asi dobrý, ale aj tak prostě. Nemám peníze. A v Rivals? Nebo tady jsou ještě hry, které jsem nehrál. Určitě jsem nehrál tohle. Jsem nehrál. Ani tohle, ani tyhle další ostatní hry. To jsem vůbec nehrál prostě. A v Rivals já mám, jak tam jsou ty klíče, tak já mám 4 klíče. Místo 107. A mám jiné zbraně. Takže blbý, no. Změnil jsem si heslo a už jsem to nějak spravil. Snad se mi to zase nedostane, ale je to blbý, no. Takže já se nashledanou.